Antonín Zelenka, První zprávy CZ. Kauza Západočeská univerzita dostává na obrátkách, zabývá se už tím policie. Moje otázka tedy zní, nezanedbalo podle vás něco ministerstvo a také i Poslanecká sněmovna, která jmenovala akreditační komisi? Rozhodně ne. Vysoké školy mají podle českých zákonů vysoký stupeň autonomie a mají své vlastní vnitřní mechanismy pro kontrolu kvality výzkumu, vědy a také vzdělávání, které ta škola poskytuje. Pokud tedy dochází k těmhle otřesným případům, jako na právnické fakultě v Plzni, potom je to zcela vinou selhání vnitřních vysokoškolských mechanismů, které ta škola nedokázala uplatnit. Vědecká rada, akademický senát. Já se ptám, kde zůstali lidé, kteří sedí v těchto orgánech, byli opakovaně a dlouhodobě upozorňováni na nedostatečnou kvalitu vzdělávání, mechanismů přijímání na školu a tak dále. Promiňte, také nekvalitní doktorandské studium, na které právě poukazovala ta komise. Akreditační komise má možnost v případě, že má pochyby o kvalitě poskytovaného vzdělávání, může neudělit znovu akreditaci pro daný studijní program. Pokud tak neučiní, tak potom té škole jasně dává na vědomí, že ta škola nedokáže garantovat odpovídající kvalitu co do poskytovaného vzdělávání, co do přítomnosti vědců, profesorů, prostě kvalitního odborného zázemí. Není to poprvé, co se setkáváme s tímto případem právě na právnické fakultě, a proto, jestli někdo selhal, tak je to samotná škola, která rezignovala na své vnitřní kontrolní mechanismy, protože zvnějšku z ministerstva školství a akreditační komise jí bylo opakovaně zdůrazňováno, že tady problém je a že ji škola musí řešit. Dobře, autonomie je jedna věc, práce orgánů činných v trestním řízení druhá věc, ale přece jenom kompetence a pravomoci ministerstva nějaké musí existovat. To znamená, co teď může v této situaci ministerstvo školství udělat? Nebo jak může zakročit? Ministerstvo školství takto. Pokud se podíváme na tuto situaci z hlediska platných zákonů, potom vidíme, že žádný přímý vztah mezi ministerstvem školství a vysokými školami zde není. Vysoké školy mají skutečně rozsáhlou autonomii, to vyplývá z tradic a řekněme hodnot, které vyznává naše společnost, kdy vysoké školy a univerzity jsou jakýmsi svébytným prostorem, kde platí akademická práva a svobody, a k nim patří také odpovědnost za kvalitu vzdělávání. Akademické senáty, vědecké rady jsou přesně těmi institucemi, které jsou ze zákona zřizovány, aby kontrolovaly kvalitu poskytovaného vzdělávání a kvalitu výzkumu, který se na té škole odehrává. Pokud tyto orgány selhaly, potom osobní odpovědnost za toto nesou členové těchto orgánů a ti musí být za to patřičně postiženi. To není úkolem ani tak pro ministerstvo školství, nebo z hlediska zákona je to úkol pro vedení této školy. Rektor by měl, a vlastně ten senát celoškolský, celouniverzitní by z toho měl vyvodit důsledky a na to má plnou odpovědnost a také plné právo. To, co může udělat ministerstvo školství, je například snížení platu nebo platový postih vedení, znamená rektora či rektorky této vysoké školy, a já nevím, jestli ten případ dospěl až do tohoto stádia. Každopádně ta vysoká škola sama byla opakovaně upozorňována na nedostatky ve své činnosti. Pokud tak nejednala, je to prostor pro akademický senát, vědeckou radu a další vnitřní instituce, aby okamžitě jednali.